Na M klubu se zase něco děje. Řekla bych, že v tom mají prsty Move Around. Nacházíme se na M klubu v Hustopečích. Je to taneční příměstský tábor skupiny Move Around. Máme tady 24 dětí, nejmladší máme 6 roků, nejstarší jsou tady myslím 12 lety a zhruba ten věkový průměr je tak kolem 9 let. Polovina je tak zhruba těch, co tancují stále u nás ve skupině, ale zbytek jsou tady děti, které vůbec nikdy netancovali a i tak to zvládají perfektně. Zeptáme se dětí, jak se jim tady líbí. Prima, je to tady dobrý, je to nejlepší. Moc, je to tady hezký. Strašně moc. Dobře. Program tábora je opravdu bohatý. Hlavní náplní celého tábora je tancování, máme tady různé hry. Právě nám teďka bude probíhat karneval, takže spíš takový zábavný a zpestření tímto tancováním. V pátek nás čeká závěrečné vystoupení pro rodiče a závěrečný battle, kde budou děti soutěžit mezi sebou v tancování a čeká na ně plná odměna. Vypadá to, že nám chtějí děti zatancovat.